prváku jsem, protože jsem moc nedělala, co chci úplně dělat a protože tady ještě mám 2 roky na rozmyšlení a byla to docela jako z toho, co jsem slyšela, tak dobrá škola, jsem se rozhodla, že sem půjdu. Mě tady většina učitelů podporuje v tom, co reálně chci dělat. Já jsem ve 2. ročníku. Jako reálně se cítím dobře ve škole. Určitě jsou tu učitelé, kteří jsou strašně fajn, se kterými se dá povídat i mimo výuku a učení je taky určitě v pořádku. Jsem ve 3. Jakože fakt mě ty humanitní vědy baví, hlavně dějiny výtvarné kultury a pedagogika. A psychologie mě taky baví. 3. ročník. Já jsem měla školu jako první možnost. Bála jsem se hlavně těch učitelů a ty příjemně překvapily, takže jsem ráda a jsem spokojená. Já jsem tady to měla jako druhou možnost. Učitelé byl vlastně docela fajn. My jsme v 1. ročníku. Už jsme takový strejdové, tady jsme ve 4. My jsme ve 4. ano. Máme za sebou stužkování. Jo, musím říct, že to bylo docela dobrý, no. Jak tam byli i ty prváci, u těch učitelů, kterých motoruju, tak jako ta podpora a pomoc je fakt jako skvělá. Moc jim jako za to děkuju. To je těžký. Vždycky jedním slovem. Ne, tak jedním asi komfortní. Asi zábava, bych řekl. Lifestyle. Svoboda. Jakoby vstřícnost. Tak je to pro mě taková budova. Já bych to popsala slovem otevřenost.